Takže čau, jméno je další video. Dneska to ta poloha do další videjko a reakce nebudou lepší kvalita teďka, doufejme, a ten zvuk není tak pozadu, jako když jsem si stáhla fotoaparát Z, tak ten zvuk byl pozadu, já když jsem říkala další slovo, takže koukám na kameru a už mi říkáte, že říkám fotku příliš hlasnou, takže tak, máš takhle kvalita a stíhám přes Power Director a edituju prostě na to už bude první video z Minecastu vyjde a ukážu vám aj jak ty miniatury, dělám miniatury. Takže tohle bylo takové menší info a tohle video je takový krátký, pardon, ale toho bylo ta fakt, protože to video všechno, pokud se vám líbilo, nechte like, koment, odběr, mějte se.